Karolina Muchová po vítězství v prvním kole singla tady na ITF turnaji v Praze, když porazila Michaelu Hončovou ze Slovenska v poměru 1-6, 7-5 a 6-2. Tak Karolino, jak byste zhodnotila ten single? Tak byl to určitě těžký zápas, hráli jsme spolu před týdnem. V začátku Míša hrála velmi dobře a pak v druhém setu se to trošku zlomilo na moji stranu, já jsem se do toho dostala líp a pak už jsem se to uhrala. Zmínila jste ten první set, ten vám nevyšel, tam Míša hrála dobře, vyhrála ho 6-1, tak co tam bylo rozhodující, že to nevyšlo? No rozhodující bylo, že ona hrála fakt jako velmi dobře. Vlastně mi to urazila jakoby ze servisu, mi urážila balony ze zadu, já jsem potom trošku tak vytuhla, dělala jsem víc chyb v tom prvním setu a ona si to uhrála. Právě chci na to navázat, vám tam vůbec v tom prvním setu nešel servis, tak kde tam byla chyba? No, nešel mi servis, ale říkám, Míša dobře returnovala, jakoby ať už se mi tam dala kick nebo rychlej servis, tak mi to z toho urazila v tom prvním setu. Nevím, kde byla chyba. S čím jste šla potom do té druhé sady, nebo co jste chtěla změnit? Nebo bylo něco v plánu tam změnit? Já chtěla jsem to trošku víc držet ve výměně, protože jsem dělala fakt i hodně chyb v tom prvním setu a ke konci se mi to potom povedlo, ke konci toho druhého setu. Vy jste v tom druhém setu tam dokonce odvracovala matchball soupeřky, tak co tam bylo rozhodující? Tak zahrala jsem ESO, takže to bylo rozhodující. Ten třetí set, tam už potom jste ho, dá se říct, trochu ovládla, tak co se tam změnilo potom? No tak ten začátek jsme se trošku tahali, bych řekla, do toho stavu 2-2 a potom jsem si šla pro ty balony a Míša mi tam udělala pár chyb, pomohla mi tím a já už jsem si potom držela svůj servis a všechno. Zmínila jste to, že jste spolu hráli před týdnem v Olomouci, tak v čem byl ten zápas dneska jiný? Určitě Míša hrála o hodně líp, šla podle mě do toho začátku, že mi to chtěla vrátit, takže hrála fakt výborně. A byl to lepší určitě zápas než z její strany, než v Olomouci a z mojí potom taky po tom druhém setu. Je něco z toho, co si zápasu můžete vzít z toho úvodu do těch dalších bojů? Co byste mohla zlepšit? Co bych mohla zlepšit? Tak je to dobrý pro mě, že jsem zase vyhrála zápas, kde jsem vlastně prohrál první set na sebevědomí a jinak zlepšit musím všechno. Tak jo, díky moc.